Vážení přátelé, já vás zdravím. Mám zase dvě takové informace, které se týkají majáků, jsou poměrně důležité. Ta první informace se dost týká toho místa, kde teďka natáčíme to video. Týká se tady toho krásného vsetínského zámku, který, jak Kuba Hurta vzpomínal v neděli, si pronajímáme na naše neděle už, myslím, od roku 2013. A jsme za to moc rádi, za tu skvělou spolupráci, kterou máme se zámkem. A zároveň je potřeba si uvědomit, že zámek není maják, že zámek je muzeum, které je hezké, o které se někdo stará, kde jsou expozice různé. A my jsme tady hosté, kteří si v neděli na několik hodin pronajmou mramorový sál. A je potřeba si toto uvědomit, je potřeba být za to vděčný a chovat se jako hosté. Jsou tady třeba každé ráno paní recepční, které jenom kvůli nám vstanou o hodinu dřív a jsou tady připravené, aby mohla kapela zkoušet. A jedna věc, která je důležitá, o kterou nás i zámek prosil, je, abychom reflektovali to, že máme pronajatý jenom určitý prostor toho zámku, ten mramorový sál a přilehlé chodby. Můžeme se pohybovat po celém zámku, ale nemůžou se pohybovat po tom zámku děti samotné bez doprovodu dospělých lidí. Tak prosíme o rodiče, aby se dávali pozor na své děti, aby nechodili sami třeba po skončení toho oficiálního programu po zámku. Takže to je první informace. Prosím, hlídejme si své děti, aby nechodili sami po zámku. A ta druhá informace se týká neděle 23. října. A která bude speciální, v neděli na zámku s náma bude Jarek Pokorný, který je kazatel církve bratrské v Českém Těšíně, je zároveň taky člen rady naší denominace a straví s náma celý víkend, od pátku až do neděle, bude mít různé rozhovory, různé návštěvy. A celý smysl toho je, aby nám jako majáku dal takovou objektivní zpětnou vazbu, jak to děláme a co bychom mohli třeba dělat lépe. Odborně se tomu říká vizitace. A v rámci téhle vizitace bychom chtěli využít toho, že Jarek bude s náma i v neděli na majáku, tak uděláme takový jednoduchý společný oběd, kde jste všichni zvaní. A potom, pokud máte zájem, můžete se zúčastnit od 11.30 do 12.30 takové společné krátké diskuze o majáku. Takže to je druhá informace, že v neděli 23. října bude společný oběd po majáku a potom takové hodinové diskuzní setkání o majáku.